Ahoj, ahoj, tady Dudeximo a dnes bych vám chtěl ukázat tutoriál na nejvíc free loot. Nahoře postavíte jakýkoliv jakoby bazén, nebo jakoukoliv vodu, do ní budou padat zombíci z vaší zombie farmy a pokud padne jakýkoliv třeba s armorem, tak ho tady necháte. Potom dáte hopry. Počkáte, než se stane drown zombíkem. Inventář je prázdný. Zombík je stále tady. A tam tada. Ze zombíka padnul armor, který si následně zpátky nasadil. Když zombíka zabijeme. A máme free kožený armor. A to platí se všema zombíkama. Takže stačí jednoduchá trapka. Ano, máme zombíka ve zlatém brnění. Třeba dá udělat, že uděláte větší bazén. Bum. Celý zlatý set. A ještě měl v ruce Nautiluse a ještě vám padne Nautilus, což je další plus, že po přednině může mít další itemy u sebe. Zdar!